Hezký dobrý den, vítejte v našem pořadu Cílová vlajka, která tady je i přesto, že si to mnozí nepřejí. A čím víc si to budete nepřát, tak tím spíš my tady budeme. Cílová vlajka, která je jedním ze tří pořadů podcastu Kolo na kolo, tím druhým, to je takové serióznější povídání, už teď si můžete poslechnout do hloubky a do šířky a velmi zasvěceně o tom, co se odehrálo při uplynulé velké ceně Japonska. No a můžete si přečíst také online magazín, mimo jiné, jak se Lewis Hamilton dostal k té smlouvě s Ferrari a že si ji vyjednal celou sám a tím pádem dokázal obejít svou manažerku, což by ani tolik nevadilo, ale jí bude vadit, že přišla o velké provize. No a také si můžete velice exkluzivně přečíst o tom, co pro boha na tomhletom světě se odehrává v táboře Red Bullu. Ale tady jsme, Cílová vlajka, taková talk show, u které je takový problém, že sem nikdo moc nechce chodit, protože to je otevřeností a upřímností prošpikovaný pořad, který je okořeněný nekorektním humorem. My jsme ti neseriózní. Vy jste nositelé neseriózního humoru. A já jsem hlavně chtěl říct, že sem přeci jenom někdo chodí. A chodí sem ti nejodvážnější. Víte? Tedy ne neseriózní, nejodvážnější nositelé nekorektního humoru. A proto je mi samozřejmě velkou ctí tady zase přivítat stálici Jiřího Šlégla, redaktor CNN Prima News a samozřejmě člověk, který se jmenuje Široké škále činností, takže se připravte na to, že budeme skákat z jedného tématu i do druhého. Ahoj. Každý podcast potřebuje renesančního člověka, tady jsem to já, děkuji za pozvání. Ahoj Tomáši, ahoj všichni. Čau. Ty kaňoure teda. Člověk, který už se nikdy nezbaví nálepky. Kšiltovky taky ne, ale nálepky. Veselý pán s kšiltovkou. Prosím tě, minule, když jsi ten nebyl, tak to byl i chytrý pán s kšiltovkou. Hodně. Jo, normálně zaskakoval. Já jsem uvolil místo, víš? Nemluvil jsem tak květnatě, to umí totiž jenom Jirka. Teď jsem mimochodem byl v neděli natáčet na Slovakia Ringu a shodli jsme se s kameramanem Dominikem Šlamborou, že opravdu, že ty jsi, ano, že ty jsi studnice vědění, že jsi skutečně encyklopedie, co se týká právě motorsportu. A Dominik to ví dobře, protože on se mnou strávil Dakar v jednom autě. Ano, ano. Myslím si, že potom byl na nějaké skupinové terapii, ale já ne, já se to užil. Dominiku, zdravíme tě, ahoj, děkuju. Kvůli tobě? Ne. Pojďme dál. A Cílová vlajka je talk show, u které vždycky velmi rádi přivítáme nějakou veřejně. Promiň, jenom jsme neřekli, je to teda Petr Šimek. To už víme. Jo, ale to tak. Hlavně je to věc, kterou už ani nepotřebujeme. No, není, veselý pán z Kšiltovky. Ano, je to Petr Šimek, tak pojďme dál. Ale samozřejmě náš kamarád Petr Šimek, za kterého jsem velmi rád, že je tady. Díky ještě jednou. A v těchto pořadech Cílová vlajka, což je jakási talk show, tak vždycky rádi přivítáme nějakého hosta, který je více či méně známý veřejnosti. To proto, protože zkrátka tu vášeň, kterou chováme k Formule 1, k okruhovým závodům, mistrovství světa cestovních vozů třeba. Také, to se už nezdílel. Vytrvalostní závody jsem chtěl říct. Děkuji. Le Mans, jo, lepší, co nás děkuji. Čeká. Tak na tohle setkání jsme se obzvlášť těšili, protože to pozvání pro dnešní den, pro dnešní epizodu přijal pan profesor Roman Primula. Dobrý den, tak já tady budu zastupovat tu diváckou amatérskou vášeň. Určitě ne. Jednak díky moc jednou, že jste ještě přišel. A já bych do toho šel hned po hlavě, protože my už jsme tady měli Davida Izáka minule. A je vidět, že už se na to totiž lidi zvykají. Jako už tam není takové to, co tam ten jako pro boha dělá, kde se tam jako vzal. Protože lidi vědí, že nejenom, že mnoho osob fandí Formule 1, ale také fandí Formule 1 zajímavým způsobem, že přinesou takovou jako hodně zajímavou perspektivu. Tak já bych u toho začal. Mimochodem, sledujete Formule 1 pořád? Sleduju, když to je stále horší a horší, to musím říct. V jakém smyslu? No to napětí tam začíná mizet, že jo. Pokud to je jako přes kopírák, že Max Verstappen vítězí a když nedojde k nějaké závodě zcela zásadní, jako v tom předminulém závodě, tak ono to moc není překvapivé, takže to je problém, s kterým se člověk musí poprat. My už jsme tady právě typovali, kolik závodů vlastně Red Bull nevyhraje. Já jsem říkal 6, Jirko, ty jsi říkal... Já jsem říkal, že Red Bull letos vyhraje 18 závodů, to znamená, že nevyhraje 6. Taky. Petr Šimek řekl, protože my jsme tady na začátku, ještě si můžete podívat zpátky, startovní světla sezony 2024, tak jsme typovali, kolik závodů Red Bull letos nevyhraje. Kluci to měli těžší, protože to bylo ještě před samotným začátkem sezony. Vy už teď máte vzorek 4 velkých cen, tak ten typ by mohl být... Tak schválně. Tři že nevyhraje. No, to jo.
Vy jste připraveni to korigovat, kluci? No hele, na druhou stranu, já jsem krotil vášně před velkou cenou Japonska, kdy jsme samozřejmě slavili double i Ferrari, i v kšiltovce Alonza. Ano. A říkal jsem, nedělejme ukvapené závěry, uvidíme v tom Japonsku, jak nám to půjde. A hele, Red Bull se vrátil zase jako v podstatě na svoje místo. Nějak nám ten Mercedes nejde. K tomu se ještě dostaneme. Mimochodem tady víme také našeho redakčního kolegu Petra Horáka, protože ten typoval, že Red Bull nevyhraje 12 letošních velkých cen. To je asi jako můj tip s Mercedesem. Ten podle mě musí být škytavku jako blázen. To bude vyšší tip. Ale tak to si dojera dobře pamatujete na tu 7letou éru Mercedesu. Mm-hmm. To už také nebylo tak zajímavé, ale teď je to opravdu příliš. Ale možná to bylo lepší v tom, že dlouho v té éře tam byl aspoň ten velký souboj těch rivalů, protože Nico Rosberg, Nico Rosberg byl vlastně jediný, kdo Lewise Hamiltona dokázal porážet ve stejném autě, to mělo náboj. Porážet a trošku se urážet. Teda taky. Ne, tak to mělo náboj obrovský. Já jsem dlouho si říkal, proč se nejezdí jednou formulí a bude se řešit jenom, kdo je lepší jezdec, ale chápu, že pohár konstruktérů jak si dostal na frak a že by ty peníze tam asi netekly, takže je to asi nutné. No. A řekněte mi, k jakému období se datuje váš vztah k Formule 1, když jste ji vlastně začal vnímat a třeba získal u toho pocit, že je to něco, co vás baví? Tak není to od roku 1950, to jsem ještě nebyl na světě, ale myslím si, že k automobilovému sportu já inklinuju dlouho a na tu formuli se dívám dobře 20-30 let. Už takhle, jo. Takže, no a to je dobře, protože mně se stává, že lidi přicházejí, odcházejí tak, jak fluktují ty generace, takže se mi stávalo, to já jsem formuli nasledoval, když ještě spolu závodili Michal Schumacher a Mika Hakkinen třeba. To zase tak dlouho není ještě. A vy jste teda začal u Emersona Fittipaldiho určitě, Jackie Stewart. Teď jsem měl možnost se s ním potkat právě ve studiu. Ano, to je pravda, my jsme se střídali tam, respektive... To mě musíš dohnat fotku, abychom jich ukázali. Ano, měli jsme jedno takové, máme dvě horká křesla na Primě, do jednoho vždycky si sedá Honza Bendík a do druhého chodí na střídačku ti ostatní důležití. A v jeden den se nám tam střídali Emerson Fittipaldi a Roman Primula a to byl fakt jako pěkný moment. Dokonce jsem k minulým kulatým narozeninám dostal jízdu tahačem na okruhu, takže jsem tam jezdil. Sám mě jezdit samotný. Já jsem se divil teda, že se nebáli o nadhodnotu toho tahače. No, s Bugyrou. Jasně, takže... To máme stejně. Na ovále jsem si zvyknul poměrně rychle, asi tak po jednom kolečku, ale nájezd na tu dráhu, tam jsem měl problém se vejít, jako do toho úzkýho. Tak tímto zdravíme Honzu Kalibodu a rádi bychom se také přihlásili k řízení Bugyry. Já už jsem jel, děkuju. Moment, já chci o tom jako vědět víc. No tak jako šokující je ta převodovka, protože tam těch stupňů je tolik ještě na půlky, že já jsem obskakoval asi o 4, že abych se tam vůbec srovnal, takže tam jako takhle rychle mě to nešlo. No. Ale jako i na maximálku se tam člověk dostane, a tak tam je jisté bezpečí v tom mostě, že když to úplně nezvorá člověk, tak prostě vyjede tam do ty křemeliny, co tam je, a to šlo. Mnohem větší problém jsem měl, a to jsem neřídil, ale byl jsem spolujezdec, když se testovala tato struktura ve Staré Boleslavi v přípravě na Dakar, a tam teda jsem se modlil, aby už ta jízda skončila, protože jsme jeli po dvou kolech, tam jako v obrovských rigolech, a jsem si říkal, jestli spadneme na tu správnou stranu nebo na tu druhou. To jako... Protože po závodě, který se odehrál teďka velká cena Japonska, bohužel 10 let poté, co měl tu nešťastnou nehodu, žil Bianchi, v důsledku které pak o rok později v létě zemřel. A tohletoho výročí využil jeden z novinářů, kdy na tiskové konferenci seděli Max Verstappen, Carlos Sainz a Sergio Perez. Jeden z novinářů se zeptal, hele, po těch 10 letech jako nebojíte se? A oba dva, nebo všichni tři v podstatě říkají, zejména Carlos Sainz, jakože, nebo Max Verstappen začal říká, hele, to si jako nemůžeš úplně jako připouštět. A Carlos Sainz říká, o sebe se určitě nebojím, já se bojím o svého tátu, jo, ten blázen prostě jenom takhle za rok, jede na ten Dakar, připravuje se. A já mu říkám, prosím tě, táto, máš to ještě zapotřebí? Že bys mohl třeba se mnou doma hrát golf anebo být s mámou? A Max Verstappen, no on právě nechce, jo? A Sergio Perez říká, no možná mu ta tvoje máma, jeho manželka říká, nechceš zase, pokračuj, jen jako nepřestávej. Hlavně vyhrál pro Audi letos. Ano, přesně tak. Max Verstappen prozradil, že jeho táta začal jezdit rally před 2 nebo 3 lety, takže když se potká Jos Verstappen a Carlos Sainz starší, tak si vyměňují ty obrázky. Podívej se, co se stalo, tady ještě z toho mají nějakou prču. Protože nejde o ženský.
No, no počkej. A nebo o to poslední a Sergio Perez říká, kluci, vy se o svý táty vůbec nemusíte bát. Ten můj dělá v politice a to je daleko nebezpečnější. V Mexiku. Ano, v Mexiku. A jenom fun fact, Jos Verstappen jezdí s Fabí rally. No, takhle, tak tím si moje srdce teda nezíská, jako jestli no. To má být něco jako na narážka, na, jako na vlastenectví. Česká technika světová prostě. No to je v pořádku, ale Jos Verstappen... A v této souvislosti právě Jos Verstappen říká, že má obrovskou úctu k pilotům rally právě s ohledem na to, v jakých rychlostech jezdí. On říká, tady na tom okruhu je prostě nějaká zeď a bariéra, ale ty jsou dimenzovány na ten náraz, když to ten strom se jen tak nepohne. No to ne. Prvít, jako nebo vrata stodoly. A tak v rally auto jste si vyzkoušel? No, vyzkoušel. Řekněte mi, člověk taky, který v podstatě rozumí i podnikatelským aspektům a Formule 1, kdo to řekl, Davide Privio, teď co by dlouholetý úspěšný šéf týmu MotoGP šel na chvilku dělat do Formule 1, než pochopil, že tam nemá co dělat, teď se vrátil a on měl to úžasné přirovnání, že MotoGP to jsou závody týmu a Formule 1 jsou závody firem. A není to přirozené v té dnešní době, že když vezmeme tým Formule 1 jako tu firmu, která chce se dosáhnout na nějakou úroveň toho výkonu, ať už co do rychlosti, ale pak také pochopitelně nějaké manažerské stability, ekonomické stability, takže to udržení tam je vlastně pro tu firmu přirozené. Pravdu je, že tím negativním efektem je ta menší jako proměnlivost a menší předvídatelnost výsledku. Nebo větší předvídatelnost výsledku. Určitě, já si myslím, že ty firmy to nedělají jen tak zbůdarma, jenom z lásky k motorsportu, ale chtějí také prodat a jsou prostě navázány na své mateřské produkty, byť většiné v automobilovém průmyslu a tohle je věc, která je zcela nabíledně. To znamená, pokud já začnu selhávat v těch top technologiích, tak to může narušit důvěru v mé samotné vozy. Já pamatuju dobu, kdy vlastně Renault tam intenzivně investoval do různých technologií, které převáděl do svých vozů, ale tam se to úplně nedařilo, tam ty jejich silniční vozy až tak spolehlivé nebyly. Ještě jedna věc, věříte, že už je to 10 let? 2014, kdy do Formule 1 přišly hybridní motory, přesně právě takový to, řekl bych, rádoby strategický uvažování, ale přece jenom ne úplně zdravý úsudek, kdy vymysleli hybridní motor generátor na bázi výfukových plynů. Výfukové plyny, to už jsou dneska jako sprosté slovo. Řadíte se taky k těm, kteří podléhají té nostalgii po starých motorech, 8-válce, 10-válce, 12-válce, nebo to berete pragmaticky, tak nějak se na to dá zvyknout třeba? Na tohle se dá trochu zvyknout, byť ta nostalgie tam je. Já jsem měl rád a mám rád spalovací motory, já jsem vyrůstal kousek od Zlaté přilby Československa v té době a ten pach metylu, tak ten byl ničím nenahraditelný, což tady u té formule už není. Ale já si nedovedu představit, až tady budeme v době opravdu čistých elektromobilů a to už tady radši nebudu. Ale to asi nebude tak jako horký, ne? No, nebude, ale mně to připadá jak vysavač s rychle narůstajícím otáčkem. Je teda pravda, že teď jsem byl na tom Slovakia ringu, kde se teda paradoxně... Ještě se tam nejela Formule E. Ne, ale jeli se tam, prosím pěkně, na Slovakia ringu závody do vrchu. České mistrovství, v rámci českého mistrovství i slovenského, závody do vrchu na Slovakia ringu, který má, jako nemá stoupání. Má horizont. No, má jeden takový, jako, no. Tak, ale chtěl jsem říct. Tak jsou to závody, závody do vrchu, převedené do dvojrozměrného prostoru. To je pravda, ale chtěl jsem říct, trošku matematicky že ta vůně toho závodního benzínu, ta sladká vůně, to je teda jako... Je to hezké. Ale když o tom hovoříte, jednak naprosto souhlasím, to se shodne, možná proto jsme se tady taky asi sešli. A ještě mě baví jedna věc, tím si to bude nějaký jako fetišismus takový, ale když závodní auto třeba ta formule probrzdí, zakouří se od pneumatik a ten dým, ten kouř, se dostane, mě to taky voní. Jo. Kouř ze spálených pneumatik. Já mám strašně hloupou otázku v hlavě. Láká vás na velké ceně Číny to, že okruh v Šanghaji byl dlouho covidovou nemocnicí? Ty jsi blbec. První odvážný věc. To mě úplně nevzrušuje, takže si budu jezdit. Tak proto tady pořád cepeš a já si říkám, z čeho je nervózní. Já si myslím, že Jirka sem přišel s tou jako taktikou, kdy přijde ta příležitost položit dotaz tohohle charakteru. Jako. Protože to
by si totiž na CNN nedovolil. To by si nedovolil. No, to by totiž pan profesor odešel v tu chvíli. Aha, to by nám udělalo zase srdce. Víte, že jsme tam šprýmaři občas no, trochu, právě. Mimo vysílání teda. Ale připomněl, já položím nějaký racionálnější dotaz, jo? Ne, přesto, v Číně Formule 1, ale naposledy v roce 2019, což hoši poukazují teďka směrem k tomu, že je to první letošní sprintový víkend, kdy tam mají tu malou suvku v podobě malé kvalifikace a malého závodu, sprinty, které byly už předloni, že? To zkoušeli ve třech velkých cenách. To třetí rok, no. Sledujete to a máte na to nějaký jako konkrétní názor na tyhle ty sprintové událostmi zahuštěné víkendy? Jako úplně nejsem příznivcem těch sprintů. Já si myslím, že ty klasické závody jsou prostě lepší tady. Se tam v mezeří něco, což zpravidla nějak dramaticky nemění pořadí a stejně to pak v tom hlavním závodě je tak, že jo. Takže jestli chci rozdávat více bodů, no tak můžu dát do hlavního závodu. Mm-hmm. Ale mně se líbí právě tyhle ty pragmatický, skoro až cynický pohledy na věc, že ale jo, dává to smysl. Jestli je rozložení sil ve sprintu a ve velké ceně stejné, tak proč větší počet bodů přidávat tomu prvnímu týmu v malém závodě vymyšleném, když to můžete rovnou udělat v té velké ceně? Hele, já si zase říkám na druhou stranu, když už to stojí takových peněz, tak ať nám teda předvedou něco víc. Tak ať se podíváme aspoň na dva závody. Že by jezdili celý ten den od pondělí až do neděle. Ale oni právě sprinty vznikly mimo jiné pro ty, kteří milují starty. Ne, jasně. Takže dá se to, z toho. To je pravda. Dá se z toho. Role startu ve sprintu je akcentováno. Já si myslím, v kontextu loňské velké ceny Austrálie, podle mě pro milovníky startu byla vynalezena červená vlajka, nikoli sprinty, ale... Ne, nebyla vynalezena červená vlajka, za tím účelem se narodil Michael Messi. Jo, no, to je... Víc s tímto údělem, no dobře. Mimochodem, když už jsme u toho, tak velká cena Abu Dhabi 2021 a váš pohled na věc. No, to je z mé strany no comment. No, jako no až vyloženě. To bylo tak děsivé, že jako my jsme vůbec nechápali, co se děje, když jsme se na to dívali. Takže za váš špatně? No, naprosto špatně. Fakt, jo. To bylo pro mě naprosto hrubý porušení prostě všeho a prostě jedním závodem za takto ohnutých pravidel zmanipulovat celou sezónu. To. Jako příští rok by ten Max nepochybně vítězil i bez toho, jo, ale v tomhle podání se mi to fakt nelíbilo. Mně tady přijde právě v této souvislosti jeden zajímavý, já nevím, jestli je to psychologický efekt, ale všiml jsem si u fanoušků, že když se snaží debatovat na toto téma, tak jeden ze silných argumentů je, no jo, ale on si to Max Verstappen jako zasloužil za některé jako předcházející závody a už po těch 7 letech už to byla nuda, že pořád vyhrává Mercedes a já si toho všímám u fotbalu, mimochodem, já nevím, jestli se k tomu ještě dostaneme, kdyby ne, tak mě to odpuste, ale mně se třeba na dvojici Libor Bouček a jako Prachař líbí, že oni jsou velký kámoši a jeden z nich fandí Slávy a druhý Spartě. Znamená, funguje to jako přátelství. To je něco jako... Něco jako... Nemusíme se rozcházet, to, že fandíš Spartě no, to asi a můj syn fandí Slávy, jo. Jako mě to taky nevadí, že fandíš Mercedesu. Teď já měl první auto Mercedes. Ale co chci říct, abych neutekl od toho tématu, protože to mě strašně zajímá. Asi jako, ale počkej. Kdybys mi řekl, jako kámoši, jak Rom jsou Jerry a Tom, no. Tak to vyjde jako na stejno. No, tak teď jo. Ale abych neutekl od té myšlenky, protože u toho Formule je to vidět daleko více, že když dochází, protože Formule 1 je velmi komplexní sport, jo, a shodneme se na tom, že určitě o hodně komplexnější než fotbal, jo, ale jak se lidi dokážou neschodnout na tom, jestli to měla být penalta, nebo to neměla být penalta, a kolik proměnný jsou ochotní do toho dát, tak to je daleko složitější a emocionálně ještě hustější než té Formule 1. Jirko, zařaď Le Mans, začíná fotbal, zařaď tohle musím říct. A ten aspekt těch diskuzí je takové, že je úplně jedno, co ty lidi vidí. Oni prostě věří tomu, čemu chtějí věřit. A proto ti fanoušci, kteří dneska říkají, mě závěr sezony 2021 vůbec nevadí, tak to jsou opravdu ti, kteří prostě jako úplně se zamknou před tím faktickým argumentem toho, co jste naprosto správně říkal, že to, prostě tam zlámali ty pravidla. Ale jako to člověk, který to tvrdí, je prostě anarchista ve stylu Jokera, jako... Prostě to je člověk, který jako je antiřád, prostě chaos a oheň v ulicích, to je člověk, který tohle tvrdí prostě. Ne, to, co je dneska naprosto zajímavé, tak my když tady v místnosti budeme mít 10 lidí a bude tady stát bílá koule,
tak 2 z těch 10 řeknou, že to je černý hranolek. Mm-hmm. Protože my jako už a priori se potřebujeme hádat a prostě máme svoji pravdu a budeme to tam a nenecháme se přesvědčit. K tomu mám výbornou historku s Davidem Coulthardem. Já jsem jednou dělal rozhovor s Davidem Coulthardem vlastně u Karla Komárka v tom sídle na Evropské, když se prezentovala vlastně iniciativa More Than Equal. A já jsem mu říkal, no to jsem rád, že vás vidím. Není to tak dávno, asi měsíc, dělal jsem v Mostě rozhovor s Jacquem Villeneuvem. A on říkal, jo, Jacques Villeneuve, to byl... To je taky případ. A vytáhl takhle svůj černý telefon, takhle ho položil a říkal, hele, tady kdyby seděl Jacques Villeneuve, tak vám bude tvrdit, že je bílý. Hmm. A je to pravda, že Jacques Villeneuve, takhle mě působil si ten rozhovor. A máte skutečně nějaké vysvětlení třeba? Je to nějaký opravdu jako přirozený psychologický efekt? Jak se ta společnost hrozně polarizuje, tak prostě bojujeme za své ideály a nechceme se nechat přesvědčit. A i když tam snesete 10 argumentů, tak nakonec ten člověk, když už argument nemá, říká, ale já to tak cítím a je to pravda. Ano. Jo, to se tak a ta sezona byla obrovsky vyhrocená, protože teď už k tomu nedochází, ale tenkrát ten Max jezdil skutečně na hraně. Jo. Tam bylo x situací, které já už jsem považoval až za hranou. Takže v tomhle slova smyslu to moc korunu tomu dal ten Silverstone tehdy, že jo? Ta, jak když Lewis poslal Maxe do bariéry, Max potom říkal z nemocnice, no tak to teda slaví, jako by mě nic nebylo, že jo? Monza. Další věc. Ano. Ale proč je to špatně? Protože já občas chodím po manažerských přednáškách a ve vazbě na leadership a strategický management, tak lidem se snažíme přiblížit jednu z důležitých hodnot, které se říká dneska integrita. Ať už integrita člověka nebo integrita organizace. A jedna z věcí, na kterou narážíme, je, mělo to být tady původně vtipné povídání, ale hlavně přijde hrozně zajímavé. A u té integrity mě přijde zajímavé, že lidé mají, a já to do jisté míry chápu, relativně malé povědomí o tom, co to znamená. A v momentě, kdy argumentují s lidmi o tom, proč byl závěr sezony 2021 špatně, tak jejich protiargument je, no ale ty nefandíš Maxi Verstappenovi. Já říkám, ale o tom to vůbec není. Hele, my, co jsme ten závod nabízeli v televizi, po těch 6 letech vlastně dominance Lewise Hamiltona a Mercedesu, my jsme byli ti první, kdo si přál, aby to bylo jinak, jako ambasadoři toho produktu, protože to prostě nám ubližovalo. Ale radši, ať vyhraje ten Lewis Hamilton 5 dalších sezon, než aby se dělo tohleto, protože to nebylo o tom, jestli člověk fandí Verstappenovi nebo ne. To byl moment, kdy v té chvíli Formule 1 ztratila integritu. Protože pokud máme top kategorii motorsportu, která má status mistrovství světa, tak se nemůže dělat z pravidel trhací kalendář v posledním kole posledního závodu. Jenom se zeptám, nevíte, nejel se teďka o víkendu nějaká formule? Ale co se bude dělat? A my se na to musíme zeptat. Koho byste si přál v Mercedesu příští rok místo Lewise Hamiltona? No, to je otázka. Tím se dostávám tak nepřímo k tomu tvému Fernando Alonsovi. Jako zajímavá situace by nastala, kdyby tam šel Carlos Sainz, ale to asi nestane, ale bylo by to zajímavé. A já vám řeknu, jak to bude třeba v roce 2029. Tak zase dojde. Max Verstappen ve Ferrari, ano, víme. Taky. Dočkáme se, nebo? Dojde k další popovídáme změně, si o tom tady. Další změně pravidel, protože od roku 2026 budeme mít samozřejmě v šampionátu Audi. A Ford? A jak víte, tak Audi dělá vynikající naftové motory. Se kterým vyhrálo Le Mans. Přesně. V roce 2007. Takže v roce 2029 vám říkám, že Formule 1 se vrací k mému oblíbenému 3-litrovému naftovému šestiváci TDI. Vidíš to? A máme tady to propojení Formule 1 s tou klasickou technikou v automobilech a ještě si na mě vzpomenete a já se vám budu smát všem, protože já s tím F1 motorem budu jezdit. Tak já jsem kdysi měl Audi se 4.2 motorem, ale benzínovým. A to byl takový hltič, že si to bralo tak 25. No to jo. A co to bylo? To bylo Q7. Takže dvoutunové auto nebo 2,5-tunové. S benzínem bylo schopné tak 250, ale pak se to nedalo prodat. A jaký motor? Já, no to měl spotřebu jako první transportér. Takže 4.2 benzín. A jaký motor máte dneska pod kapotou? No dneska jsem decentně na trojce. No. Tak já taky, až skončíme, sednu do své oktávky s diesel motorem.
Ale mně se líbí, jak takhle společně sbíráme tu odvahu prozradit, s čím pořád ještě rádi jezdíme. Tyjo. To není málo. Tyjo. Já sednu na svůj čínský skútr Yuki Tsunoda a pojedu. Já to dneska teda mimochodem ještě na prezentaci elektromobilu. Teda já jsem takový hodně jako... No, ty jsi takový. Ty jdeš dneska na prezentaci? Ano. Na jakou? Řekni. Takhle, máme partnerství s Trimu. Je to čínská značka Voyah, která vstupuje na český trh, takže... Čínská značka Voyah? Ale to Voyah to je jiná televize. Nezmiňuj tohle. To byl Voyah kdysi, a teď je to Voyah. No. Je to psáno Voyah, že tak. Takhle jednoduše. No tak samozřejmě, přijeme, aby se ti tam líbilo, aby se ti tam dařilo. Stojí to 3,5 milionů, ujede to 100 kilometrů, takže taková klasika, že jo. Super. Já dělám si legraci. Takže se tady zase příště potkáme. Cílové vlajky po velké ceně Číny, jo. Já se těším, až se potkáme po velké ceně Jičína třeba. Jičína. I to se může stát. To se může stát. A pozor, velké ceně nového Jičína dokonce. Ale já tak vůbec... jako když už aspiruje Bulharsko na to, že mají takovou cenu, tak no, jsme trochu trapní. No. Bulhaři aspirují na to. I ta velká cena v Vietnamu byla super. Jo. Ano. Ale vzhledem k tomu, že tahle epizoda se nestala, nebo ti vygenerovala umělá inteligence, ano. Tak velká cena Jičína, to už je jako bombonek, jenom třešička. Už za 14 dní. Start Marshall Rumcais. Bambitkou byste si dělalo. Nebude startovat. Bambitkou s kaštanem. Bambitka s kaštanem. Hele, to je cílová vlajka. Nemusí sedět úplně všemu, ale těm, kterým ano, tak pevně věřím, že jste si s námi užili zajímavý, vtipný, uvolněný čas a my se těšíme na další epizody. Samozřejmě nebudou chybět, protože v tom budeme pokračovat, neboť nás to také baví. Takže Jirko, díky moc. Uvidíme se příště. Ještě k tomu jíčí. No. Slavná hláška. There is a deer on track. A ten byl opravdový. Oh dear, oh dear. Oh dear, oh dear. Oh dear. Jo. Tak jo. Vy si musíte u nás říct, že jsme úplně na hlavu. Že jo? Líbilo se vám to tady s námi? Tak jako ono je potřeba se odvádat trochu. Tak jste zváni někde do příště. To zopakujeme určitě. No. Budeme totiž sledovat, kolikrát... Cestujeme se na druhé místo. Ježíša... Bych musel sedět pořád. Ale víš, jak bych ti to přál. Jo, taky, protože až se mu to nepovede, tomu Mercedesu, dostat se na druhé místo na konci roku, víš, co ten ti provede? Ten ti to dá sežrat. Dám ještě to v Mercedes. Nedám. Veselý pán s kšiltovkou Petr Šimek, bez kterého si také tyhle ty epizody už nedokážu představit. No a mimořádné poděkování, díky moc, že jste přišel, že jste se tady s náma hlavně užil, aspoň trošku. Děkuji za pozvání. A bylo nám velkou ctí. Ano. A vy nezapomeňte samozřejmě studovat, sledovat, číst, poslouchat další obsahy Kolo na kole, ať už to jsou podcasty, ať už je to zajímavý online magazín, anebo pochopitelně podcasty po každé velké ceně. Na tu další už se společně těšíme. Poprvé od roku 2019 velká cena Číny. A my z Kolo na kolo. Budeme u toho. Sledujte nebo poslouchejte celou epizodu na našem webu kolonakolo.cz.